nakonec rozsekali zrcadlo. Takže jdeme dál na startovní číslo 33 BDS Academy. Skáky tak, jak pískám! Mimochodem, ještě než začneme, prosím vás, holek tady krásných je hrozně moc, ale všimněte si tadyhle toho modela. No. Ale Patrik. Prosím vás, řekni, model řekni mě, jak se jmenuješ? Patrik. Epic, dobře. Prosím vás, já si dělám takový průzkum, jak tady máme společný vkus. Komu se líbí Epic? Nechci nic jako předesílat, ale vypadá to, že budeš mít slušný večer. No nic, tak jo. Tak helky. I'm rich, I'm filthy, fucking rich. Motherfucker, thank you, motherfucker, no thank me. Young Gotti, nigga. West Coast California living, nigga. Perché dáme první radě. Gonna make the bitches trip, me out sick. Flows like every day, California, I can't complain. The immaculate candy paint. Shuffle for shuffle on my lap is comfort. So your whole hood, fuck y'all. Bitch made niggas on sight. Let up both sides, taking off. Right? Dobře, kluci si šoupnou tady dolů, protože tady budou i podruhý. Tentokrát s pořadovým číslem 35 BDS Academy. A pozor, tady název té choreografie se bojím přečíst, protože si nejsem úplně jistý tím, co to znamená a co by to mohlo znamenat. Mě trochu děsí. Takže opravdu rychle. Naholíme si pazuchy. Neholíme si pazuchy.